Ještě s tím polobuzerantem, co přišla, co mi tam chodil takhle v tangách. A už zapomněla. Teďka řešíme. Já jsem mu kopnout do prdele, už tenkrát. Tohle je prošli do 20. To už je, to už musí ven. Tak jsem vladil jsem. Asi hraje na umělkyni, do prčic, jaká je sofistikovaná umělka, co já od ní znám? Sofistikovaná umělkyně, ty hogo. Názvor. Tohle vyhodíme, tam už nic není. A tak to vyhodíme košer. No dej to sem. Ale teď má to právě dělat seznamy. Já ještě se kvůli ním nakonec pohádám ještě s váma, no to snad ne. Jsem přesně věděl, že tady kvůli tomu se s ňou porafám. No já už Zdena to takhle trhla tu bednu a vrazila to tam zpátky. Tady nic není. Vyhodit. No, tak se dopijeme. Tam ještě jak kecá, jak se živí malováním obrazu, bože. To už by byla dávno za vodou. Aspoň kdyby nekecala. Nikdo na nás dva nebyl zvědavý za celých 8 let. Rovnou. Nemůžeme řešit tu zároveň. To je utřený asi a dělat ten cíle. Kdo to má psát, ty Vladu nebo Luca? Regina. Agaci napíše, takže Vlado, prosím tě, souhlasíš s tím, že tohle je to pryč a zbytek si necháme. Ještě tady dejte prokolice tři. Není fialová, takže ta se může. No. Výjimku jsou ty žampiony, že tam prošla ta lhuta, ale já to normálně doma jím. Ale teď tím to je úplně zdravý. A tohle to jsou normální rajčata. Jsou to normální, podle ní nejsou normální. A tyhle okurky chtěla taky vyhodit, jo? Takže si to posahejte celou tu bednu, chtěla taky vyhodit. A když ty okurky v obchodě kupuješ ještě daleko horší. Pojď se, Romano, šáhno. Tak určitě, jako, tak ježmarja, tak taky, jako, prostě... Co je s těma okurkama špatný? No, ty s nima můžeš dělat až sex a budou pořád tvrdý a pak lidi dosahovat. Taky bazén. Tohle chcete taky nechat. Tohle je na lečo, to je jenom pouze na tom. A tohle už vidím hospodyňu, která si tohle a okamžitě vezme takovouhle. Tak můžem tohle. Dobře, to dej tady, ať se neřekne nic, ale... Dám do toho tak. No, já jsem to vám. No, vajíčka nesmíš dát mezi zeleninu, nikde. Až, není to kam dát. Tady, jak je nahoře, v tom. To dej do misky nějaké. My v práci máme úplně oddělený vajíčka, protože nesmějí být. Tady bylo takový na ty vajíčka. Dej to do misky, normálně. Jo, to se vydalo, no. V práci musíme mít úplně zvlášť vajíčka. Takže vždycky, když jdeme do práce, tak máme v misku. A nesmíme tam vůbec mít hygiena, potom jde strašně. Počkej, nedávej to do lednice, musíme zavolat Regina. S kolegou se staráme o skladat tohle. Hygiena tam našoupne. Ty jo, takovou radost jsem měl, že přišla, ty hogo, tomu nemůžu uvěřit. Já si jdu po třetí přečíst ten dopis, jo. Po třetí? No. O osudu potravin však definitivně rozhoduje jako nejvyšší supervizor Regina. Tak ať to vyhodí. Tak jí běž zavolat. Začněte tím, že si připravíte dvě bedny, do kterých vytřídíte obsah lednice. Do jedné zařadíte potraviny, které už nejsou k jídlu, do druhé ty, které ještě můžete konzumovat. Jo. Můžeš mi poradit, Vlado, co s tím obědem, aby tady nebyly omladutelý? No tak teď jsme snídali. Tak teď snídali, já tě tohle dáš zatím tam, přikryt do ledničky, teďka nemůžeme tohle dělat. No. A musíš to dát do ledničky. Dej to do něčeho menšího, cibule měla být ještě víc najemno. Ale to nevadí, ono to nebude vadit. Já na to nesmím sahat. Já vím. Do menšího. Já to udělám, prosím, do menšího. Ty jsi bostil a ztratíš dopis. Můžeš se podívat, ne, já jsem se asi dala. Proč tady je 10 těch dopisů? Tohle je nějaký stoletej. Není 10, ale 2. Dva a půl měsíce tady člověk je. A ona mi teď přijde hvězda radit, co se má jak dělat. Kdyby jsi si taky měla ostříhat nechtěla. Jiný slovíčka. Je to je krásný, všem všichni hezky chválí. Je, ty jsi hodňoučka, ty jsi taková, je, to je pěkný, to je taková srdíčka, když já to tak cítím. A potom pojede Regina. Tak. Hodňoučka, je, to víš co, ve mně to evokuje. Spolupráce s Vlatkem vyžaduje určitě ingredience. Škoda, že nemám klitoris, to by mě evokovalo ještě víc. Takže... Jo, kurku, která je není bio.
Tohle jsou vyřazený potraviny. Já bych to nafotila místo toho, abych udělala takový fotograf. Ne, to tam ne. Jo. To bych řekla, že se ještě dále. No tak u toho teda budu. Prosím tě, aby si napsala soupis, co jsme vyřadili. Ne, napiš. Vyřazené potraviny. Vyřazené potraviny. Tak se předveď ty hospodínko. Je to v prdeli. No, třeba jak udělal třeba ještě víc s tím Ralfu, jo? Tak se předveď, maminko, hospodínko. Co neumíš udělat ani krupičnou kaši? 60, prostě ty zvařil abecedy, jak hospodínko. Já vás tady furt akorát si kralcoval z kuchyni. Prostě musíš to vyčítat zakázat, protože to nebylo. Ne, jo. Jo, děláš, jak tady makáš v ostatní. No, podle toho, jak tady můžu tančit Charleston na ty podlaze, tak tam nedala ani já. Ano, tohle bych ještě nechala, no, ale... No, o osudu v potravin rozhoduješ ty. Tak vy hoďte, budete mít co žrát. No, ty jsi zachovala některý kvěl úplně stejně jak Tomas. No. Ty o tom rozhoduješ. Ale já můžu si poprosit o radu. Já bych to vyhodila, nikdo to nebude jít. Tady napiš, co jsme vyřadili. To bylo taky čau, jo? A tak ono to vlastně tady má být čerstvý, no. Tohle já bych dala třeba psům, to je prostě namíchala, jo. A osud potravím bude prostě, jak to mrzlo někde. A tak ty šampiony dej do toho masa, ne? Takže, vyřazené. Počkej, Honzí. Chceš pomoci čím? Nechci. Jsou to i země, kde budou mají normálně v Norsku nebo prostě v těch severních. Ale budeme to tam dávat strašně dlouho, já si myslím, že bys měla radši psát. No, ale tam prostě řeknou úplně všechno, prostě z toho vyrábí alkohol, jo? Ono je spousta způsobů, jak se s tím to... Nemůžu něco říct. Proč? Protože pak ty právě látky nejsou zpátky v té půdě a pak nic. Tak si řekni, můžeš si teď říct, co úplně chce. Já to úplně bez kecu. Jo. Každý den, každý den, jedině k svačině, Polévka. Jedině pramen zdravý, sposázavý. Dokážeš to splnit? To nemůžeš, protože to dokážeš splnit. Klitoris. Jak si tady dala židli do první řady, ne? Já se mě to baví, já se teď dívám jako divák. A já se do něčeho teď nechci plést, protože se bojím patričního duel. Já dám do té ledničky tohle, protože je potřeba, aby to bylo v lednici na ten oběd, jo? Jo, akorát to zakrývám, ale to je v pohodě, to na chvilku. V pohodě, já se nechci až tak dramatizovat. Jo. Ale prostě vím, že než bychom se k tomu dostali, tak už by to fakt bylo, že to jsou ty brambory. To jsem teda pomohla, to jsi neměla, já jsem čekala, že prostě pak už udělají kuka na mě rádu. No a malý nožičky, počkej, jak se říká tady těm, ty malinký kapustičky. Už nevím, co mám dělat. Ne? Tak, škoda. Rýže. Kolik tady byla dní ta rýže? 4? Au, někdo chcípl v tom rameni. V tom bolavém zrovna. Už jenom, že kečup. Zbytek kečupu. To tam už nic. Ten je dobrý, ale oni ho nechcou vrátit do kuše, já to nechápu. Proč? Protože ho je málo a to už jako nikdo nemá. Ne, ale ten kečup je zdravý, tam bylo... No zdravý by to nenazvala, když se podíváš z druhé strany a přečteš si to. Tam oni to už v dnešní době totiž píšou hlavně jinak, no, takže... Vajíčka jsme vyhodili potraskami. Ale tak ten kečup není špatný, ne? Není, ale... Ten je prostě jenom, že je toho málo. To rozmíchala s vodou. Ale že je toho málo, tak se dal jenom tam. Tak... Ten s tím nic není. To jsme neměli teoreticky, no, ale... Tak to, škrtí. Ale ten už je prázdnej, já jsem tam včera to. Jakože, protože ten je fakt skoro prázdnej, je to je, co teda ho neměl. To je kvasnice, prošle a tam jsou právě Bčka. Tohle mám na uši na Vlacka, víš, abych mohla spolupracovat s Vlatkem. Nemáš ještě jedny? Jedny jsem bohužel vyhodila, nebo je tam někdo, kde jsou. Jestli je najdu, tak ti nechám tyhle. Přemýšlím. Jo, mám je tam, mám je, takže si je nechám. Tak teď píšeme, teď se nebavíme o špůli. Vím, ježiš, tak si to. To jsou šprefnější. Konečně. A jedno. Však u toho nemusíš tam, musíš se tam. Ne, musím. Konečně si tam nemusím dávat do uší menstruační tampon. Jo, a napsala si citron. Rozkrojený. Rozkrojený.